postup nahrávání fotografií na Wikimedia moc není vůbec složitý, my se ho dnes projdeme v několika rychlých krocích. Nejprve se přihlašte. Pro všechny projekty nadace Wikimedia máte stejné uživatelské jméno i heslo. Pokud účet ještě nemáte, můžete se ho snadno v několika krocích založit. Do rozhraní pro nahrávání souborů se dostanete přes modré tlačítko Načíst. Klikněte na modré tlačítko a vyberte fotografie, které chcete nahrát. Po jejich nahrání zkontrolujte, zda jde o správné soubory a klikněte na tlačítko Pokračovat. Pokud jde o vaše vlastní fotografie, zaškrtněte Toto je mé vlastní dílo a vyplňte vaše jméno nebo přezdívku. Kliknutím na tlačítko Další pokračujte k dalšímu kroku. Ke každé fotce přidejte vhodný a vypovídající název, ideálně v angličtině, a popis. Ten vyplňte česky a jedním cizím jazykem. Každá fotografie musí být zařazena do kategorií, tak aby ji ostatní uživatelé mohli snadno najít. Jejich názvy jsou v angličtině. Každý vyfocený objekt je zařazen do vlastní kategorie, která má sama nadřazenou kategorii a je tedy součástí stromu kategorií. Proto se vždy pro soubor snažte zvolit co nejkonkrétnější možnou kategorii. Pro propojení fotografií s projektem využijte šablonu Fotíme Česko s vyplněným pod tématem Fotíme Česko a aktuálním rokem. Nyní už jen zbývá kliknout na tlačítko Zveřejnit soubory. A po pár vteřinách je soubor nahraný na úložišti Wikimedia Commons.